Počkej, já nemám zbraň, zbraň si můžu nechat, že? Počkej, já nemám zbraň. Musím se dostat, pojď se mnou. Jo, tak jdu. Pojď se mnou. Ono je to vylepšení, tyhle, já si pamatuju starou. No, ale už utočí. Jo, ale já budu slepej. Musel bych do hlavy, ale... Nehuj! Máme taky... Trošku pluhujou, ale nevadí. Kolik jich zbývá, já už nevím, kde to je. Ale co to děláš? Dobrý, došli mi náboje. To není dobrý nápad. Tak si dávám HPčka. Ono to změní celou hru, jo. To víš. Jenom to panoráma. Já jsem o tom slyšel, ale dřív se to tam dávalo, dávalo se to tam... Prčic. Přes nějaký program a ten za to jsem mohl dostat ban. Hmm. Co si vzít? O, počkej, tohle je raketa, to nechci. A pojď, jdeme si pro zbraně. Jo. Hmm. Co bych si tak vzal? Pumpovačku? A druhou zbraň si můžu nechat, že? Škoda, že to nemůžu udělat jako to. Měl bych to odstartovat, viď? Mhm. A ty budou chodit rychlejš. Jo, to je mi jasný. Oh. Co to je? Medic nechci. Nech mě, já ti nechcu. Tak to bylo offhouse. A proč mě vždycky svědí, no když je to akční? Počkej, Jochu. A my se musíme držet jenom tady, nebo jsou nějaký koridory? Infikovali. Nejsou. Nejsou koridory. Nesmíš umřít. Ještě jeden. Máme další. Dobrý jako trénink. Dokonce jsem hrál i Crash Bandicoot. To tady nemáš co. Doprčit, došli mě náboje. Cink. Konec? Jo. Tak co bych si vzal? Tohle. Zásoby se dají doplňovat, jo, nebo co to je? O, počkat, granáty. Si nemůžu vzít. Hele, mě to tam hitovalo. Tak odstartuj. Jdeme jim naproti. A mě neum... Tak a ty budeš koukat na mě. Jo, jsem v kleci, počkej, můžu tě bránit. Jo, pistolkou tam na dole se sebereš, tam má. Ale jak je mám trefit, jako. Restartovat hru, jo, to tady je, no. Ne, au. Těžký střílec ty klece, to bych si musel vylíst na klec aspoň. Moc nepodpořím tady odsaď jako s tím letím. Dobrý, jedno jsem vyndal.
dokud nedojedeš kolo, tak já tady zůstávám jako pičák, no. Asi jo, já nevím. Ty jsi tady taky? Jo. Už jsme skončili. Restart za 10 sekund. Tak bychom mohli zkusit ještě pak jinou mapu. Můžem potom. Počkej, já jsem v těle, v tvým těle. Co to tady je? Je tady se můžeme schovat? What? Kde to jsme? Respawn. O, tady jsou nějaký těžší kalibry. Co věc? Ty smoky. Já si poberu všecko. To rozbilo očima. To prasklo. O, oh, sorry. Jsi v pořádku? Jo. 5 sekund. Je! Pepsi Cola. Nechci. Podařilo. Tak kde jsou hoši? My jsme to neodstartovali, že? No tak dík. První kolo. Já jim tam jdu hodit ten. Nevím, na co je tady oslepující granát. Ale dobrý. No oni oslepí se taky. Jo. Hele, doprčit. Pacha. Ne. Uh-oh. Už umři. Dobře. Vyšlo. Ty jo, na poslední kuličku. Tenhle je můj. Takhle, že mi to nejde normálně, co? Co ale? My jsme měli pořád každý win a zlatý gol a všecko. Oh, je tvůj. Oh. Zabij ho, vole! A nechci dechnout. No, vole. Ještě jdou? Ne. Ne. 245, tak si píchnu injekci adrenalin. A to se dělá čím? Nevím. To nechci. Co tam bylo? 25 sekund. Jo, jdu. Dělej, vyle, jsou tam ty. Tak jo, nejřív. Dělej, přebíjej to už. Tohle je strašně krátký těch 50. No tak ne. Super. Už nikdo. Jak si to píchnu? Pětkou.
Nebo... Ečkem... Jakmile budeš mít pod 100 životů. Aha. Okej. Okay. Tam kvika. Co bych si to vzal? Ty jdeš vipem, jo? A jo. Můžu? Moment. Přemýšlím, co si tak narychlo vzít, ty jo, zase. Dobrá. Ještě. Musím jdu doplnit náboj ještě tady. Desert Eagle, ty jo, kde byli? What? Kde si tam vzali? Co to bylo? Užit, jo. Tak dáme něco jiného, tak to lívni. Jo, počkej. Má escape, leaf. Křížek. Jo. To mě zase musíš naučit to nový menu. Mapy z workshopu. Stahování mapy z workshopu, to je rychlost. Počkej, ty hraješ za koho? Ale... Mám za policajty. Jo. Yeah. Já jsem myslel, že to je sněhový. Ale to je pěkný. Tak. Já se budu muset z toho. Au. Tady se taky plantuje bomba, okej. Okay. Neplantuje. Ne. To už jsem slyšel střílet. Ne. Dobrý. Au. Zaprčit. No tak. Bot Kennedy. Já jsem jednou snad dosáhnul nože. Kirito. To je takový zvláštní, no. Já jim jdu na spawn. Tak cipni. On tě zabil to. Jo. Taký domový dva. Tyve, tohle mě bude trolit, jo. To tam umřel na to. Na žízeň, ne? Ale se. Už zemří. Yes! A další gun. No tak. Co se tady schováváš? Pojď mě podpořit. No se mi schovávala, zdechnu. Ale ne. Ty vole, oni nejsou pitomí. To je nějaká upravená AIčko jako. Já už mám i víc FPS. To je taková ptákovina, co to provede, co? Good one. Au. Ty vole, já už jsem fakt asi vyklepaný z toho batalionu. Ty krásu, tam je chrost. Jo, tam je celá... Mami, ale pomoct! Bych potřeboval, abys tam... Hop. Dobrý, no. Ještě, aby to bylo postavený na Javě, já se nebudu ničemu už divit. Co tady, boťáku, děláš? Co o mě sundá kačka, to je hajzlík. Aj. Já nikoho nemůžu. Ty boti mě najdou rychleji. Nice. Ne. Máš 6 bodů, ty vole, bot je přede mnou, jo. Lol. Pojď, ty vole, vyskákej ty
Jo. Další bodík pro masérka. Už lehni, ty. Jsem lehnu. Já vím, nebylo na tebe. Ani nevím, kde jsi, já jsem na spawnu teda. Countru teda. Bians byl tam a... Boty běhají teda sami, no. Někde přesný. Tak co to? Jaký drzí, ne? To víš. Ty váš, budu mít tam tu pitomou brokovnici, tak se nebudu vůbec divit. Překážeš mě tam? Jo, to seš ty. Už jsem tě našel. Počkej. To měl být můj vykradačí jídel. Tady vykradačí jídel. Tady skáče do stropu, jako. No, no. Se bojí. Já to bude ona. Jo. Ne. No tak, jsem ujebal. Až z toho dostávám hlad po těch kulkách. No. Přesně tam čekal, určitě na to, až já si budu měnit skudly na to, na famaset. Ahoj. Je tam. Já tam nejdu, běž tam ty. A už došel. Ne, kde to se tam celý těl stát? Jsou tam. Já tam kouknu. Jo, jsou tam. Jo, tam se to kropí. Pojďte hoši. Vedle. Střílel jsem mu, jako když tam lítá komár nebo voucha. Okay. To tam kropí, to seš ty. No jo. Co? Díky. Tam byl jeden z napravo. Má 10 HP, nevím, už asi ne, ale to nevadí. Ale nejumpujte tady. Au! Ach jo. Radši utíct. Jo, ale je to zajímavě udělaný. Ale mě to střílelo do toho, co to je? Teď tenhle bot je slepej, tak ten půjde jako... No, tak půjde masér. Už mě začínají bolet uška. Ty vole, teďka mám tuhle studementní... Tak to nechceš. What? Jak to, co tam děláš ty? Jo, já mám tu broku. To je na jednu ránu. Ještě, v pohodě. Upilovanou. Jo, a pak tam máš tu krátkou, že? Ty vole, 4 rány, on to tam nedoletí jako. Au! Blbej bot.
Alles Gute. Alles Penale. Já nevím, jestli tam mám teďka líst, to jste viděl potom. To je děláš si sram. Lol. Pojďte, hoši. Pojďte si pro mě. Ještě jeden. Nice. Ještě jeden tam je. No to... Já mám novu. Já nechci novu. A já se nevyhnu těm. No jak chci v dalším tom dělat farmu na villagery, víš? Ne. To je to pistolko, to bude úplně na prd. No a pak budeš běhat s knifem. Dívej tam všichni. Au, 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 au. Ah, vypo. Cože? Co užij, dokud můžeš. Jo, jo. Mně stačí 2 killy. Aha. Nebo 2 killy, abych měl další zbraň. Pať, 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 pať. Prej. Killstr spree. Ne, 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 ne. Aha. Aha. Tak jo, tohle je OP, no. A už jsem slyšel, jak ti to tam cinklo pěkně. Au. Teď mám USPčko, to je na vantečku. Tady se střílelo. Fuj! Ne, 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 ne! To přeměl! Martin Bot! Ty to mají příjmení, ve. Kolik musí mít ještě? Upozornění, šanci na, na to jasně. Au? No? Ty už máš na knife. Já ne. Jo jo. Jsem knifer. Vím, že někoho tady. Sám chtěl se stáhnout a... Běžte, knifeři. Au, buzerant. To je nefér nemít pistol. Jo, to je nefér dostat do hlavy, když se ti přebíjí ta jednoranka, o bože. Já to obejdu. Tak co, vyhrajou to boti, nebo to vyhrajeme my? My. Já jsem skončil druhý. Já první. Ach jo. Breč. Nebudu hlasovat o mapu. Tak jo lidi, tohle by bylo z miniher zatím všecko. Pokud budete chtít, samozřejmě nevím, jestli to bude na Twitchi, ale asi na Twitchi ne. Bude to jenom na YouTube, umasera.cz. Tak klidně napište nějaký ten komentář. A 10 000 lajků je podmínka. Tak. Zdvěřbořte.